Jsem zpět. Vítám vás u pátého partu Dying Light. Skončil jsem tady, jak je tady požrali, teď nevím, jak se jmenuje zase, Rahim. No a měl jsem ten úkol od Jade něco udělat s tou školou, že tam je nějaký sklad toho Rice, takže jdu to udělat, nebo aspoň tohle chci udělat tady tyhle sérii. Ne no jako jo, no tady tohle bude série, nebo pár, já nevím. Prostě přepadnu jeho sklad, kde má nejspíš ten antizin a Jade knows where we might be able to get more antizin. I'm supposed to meet her in one of the boxcars near the school. No, teďka to doslova řekl místo mě ještě, no. Tak jsem to nemusel úplně říkat. There's a lot to be done around the tower. Hope you find some time to take a look at the board. Jo, prdele. Dobrý. Jak je to daleko? No jasně, dál to být nemohlo, že jo? Ale hlavně ne žádný rychlý slině, to úplně nemám nejradši, ne, ty vole. Tady si pamatuju, když jsem běhal. Tady někdo na mě vyběhl. Tak pojď. Dostaneš kladívka po hlavě, vole. Joj. Co ty chceš? Čau. Je nějaká agresivní, ne? Dobrý. Co ty chceš? Tak. Do prdele. Ten si mě snad nevšiml. No, běží tam, kde to poutlo. Co? Vy jste, jo, aha. A tady by měl být taky safe house, že jo? Tak. A tady gázu. Co tady můžeš? Tohle ti můžu prodat, jo? Ale já nechci. Já chci jenom náboje, to je jediný. Ty vole, hej, až budu mít náboje, tak tady budou umírat všichni. Pod nohama mi budou umírat. Hele, tady si to neotevřu. Svině, ty vole, smrdíš. Tak. O, kufr. Aerosol. Aj, do prdele, ještě aspoň něco, ne? Počkej, to nemůžu. Nemůžu. Jo, on tam byl zombie. Ty do prdele, já jsem si ho nevšiml. Okay. Bum. Ještě. Bum. Ještě. Bum. A docela blbou jako staminu, ty vole, na to, že jsem ho koukal třeba jenom dvakrát ne, to určitě ne. Koukal jsem tak 6krát a můžu udejkanej, ty vole, tak to teda nic moc. A jako taky jsem neběžel úplnou dálku a je zase udejkanej, tak jako ty vole. Jak tohle se dá otevřít? Dá. Či co? Hey, come here. You should see this. Something is going on at the school. Tyre's men have been hauling boxes out of that place for hours. We need to get a closer look. What's in the boxes?
great question. If it's antizin, we need it. Jade, where? Shit. Fucking Tahir. That guy should die in a fire. Fuck. Where'd she go? Ty vole. To je rasistický. How many bandits are inside? I only saw the ones that went in after Tahir, but I'm sure there's more. We should use different entrances. We'll cover more ground, and we'll make less noise moving separately. Vole. Počkej, zavolám na tebe, počkej. Co rozumíš? Přesně tak, měl by si cítnout. Dobře si rozuměl. Syně. Tak. Jo, omlouvám se, jsem trošku prase, přesně tak. Něco mi říká, že tady to úplně nepůjde otevřít. Jade, they've got this door sealed off from the inside. You got any alternatives? I remember playing here as a kid. There was a basement entrance at the back of the building. No harm in trying it. Dávaj si prel, jak se tam asi dostal. Fuj, neplivej po mně, ty svině. Wow. Vole, další. Dovnitř. To si až prdou už další. Zavřu ty dveře. Dovnitř. Ty vole, tady to bylo close, oni tam docela jako dost. Saw Tahir at the school. He and his men were hauling all kinds of stuff out of there. The hell are they up to? Anyway, the fucker executed some survivors right in front of us. Nearly saw us. Time to sneak into that building. I hope there's some antizin in there somewhere. Okay, Jade, I'm inside. Check the classrooms. That's the most likely place for them to store supplies. They should be marked somehow. Military jargon is pretty straightforward, so it shouldn't be hard to notice. Takový pocit, že tady asi úplně sám nebudu. Ty vole, to jak? Tfu. Ty vole. Aha. Přírodopis. Jo, biologie, já nevím. Ciga, alkohol. Ty vole, dobrá škola, ty vole. Tady ještě něco. Tam ještě nechci jít, nebo asi budu muset. I can't get through that way. Prázdný. $7.
$6. 16 dolarů. To je všechno. Check the basement. Of course not, because the key is still up here. Get your shit together. No. Nebudu kecat, jako docela se bojím, že tady na mě něco za chvilku vyskočí. Oříšky, vole. Nevypadá to tady jakože úplně, aby si tady, co to? Jde pode mnou. Co to je kurva? Je to furt to dole, já už myslím, že já můžu prohrát mrtvý. Si já jsem ze mě prdel. Ty vole, ten banger v pozadí. To soumora nějak hodně obíráš, ne? Vole, ty tyhle káračci jsou nějak ty vole vycvičený, ne? To si já jsem v prdel. Kde jsou? Všichni už! Aha, to je rovné, no? Co já na vás seru, vole, dej si granáty, čudo. Ještě jsem probudil ještě někoho, to si to probudil nechtěl. Ty mrtvej. To bude chtít už nějakou silnější zbraň, která je nejsilnější, počkej. Ta kriketová pálka a tady tahle. Počkej, já si vezmu nějaký, který nejsou úplně dobrý, tak. Tohle není dobrý. Tohle si dám místo tohohle. Tohle si dej do prdele. To ještě dá. Tady to. Jestli ty si dám. Vole, to je taková pálka. Jak to je silný, ty vole. Wow, ty vole, jak hodně ubíráte oší. Je nějaký... Jau, vole. Dobre. Dobře, roztrcená baba. Prohledám. Kladivo na cihly. Do prdele, kudy si nám dal. Je tady něco? Jo, tady ještě. Je tam něco? Ne, jasně, tam něco bylo, že jo? Vole, drž hubu. Tady. Vole, tyko. Stračku jedno, cítňu. Vole. 51, tak to si beru. Kolik má ta kriketová? Tam je 60 něco, ne? Kladivo na cihly do prdele, tady to je taky do prdele. A tohle si beru. Dostane něco otevřít. Co se stalo? Jaj. Ty vole, se to peče. Ještě něco tu je? Ne. Máte tu něco? O, skřínky. Plechovka. Aerosol a chemikálie.
Co chceš? Sračku jedna. Co se tady? Opovažuješ mi tady blokovat moje hvězdice, ty síly? To prdele, nemám staminu. Dobré, klidníme se, jo? Jo? Dobře, tak ne? Tak prdel, ty vole. Tak já se to jenom opravím, jo? Pokračujeme. Bude furt nám tu staminu si jak prdel. Tak. To si už. Hrubý klumpáč. Dobrý, jak se beru, ne? A potřebuju ty plány. Ty vole, nemám žádnou gázu, to si potřebuji koupit, protože ty vole. Tak. Storage. Já myslím, že tam někdo je. Co chceš? Wow. A tak počkej, ty jsi slabý. Prdele. To se vezme něco slabšího. Třeba hlapat. Ale vole, zase takhle jsem to nemyslel, ale... Tak, díky. Hezky jsem ti potkal. Kozičky. Tak, co je tady? Tam se nedá jít, aha. Co je tu? Řebíky a gáza, ty vole, gázu se hodí. Cigarety, nic. Chtěl by to aspoň alkohol. Hele, tady se dají tady cigarety. Tapící páska. Plechovka a plast. Dobré. To si až prdel, těch tady je fakt hodně. Dobré, tak dobré, měníme zbraň. Wow, dobré, dá se tady ještě víc než si myslel. To jsem nechtěl. Čo? Tak nehodím hodně, jo? Dobře dostal, rozhrce mu lepku. Wow. Tak tady tohle chci, protože tady tohle je dobrá zbraň. Tak počkej. Čekej. Dostane se na každýho. Počkej. Tak. Tohle si beru. Ty chceš taky dostat? Tohle, ale kurva. Ale hej, ale... Jaký silný ty vole ty věci teďka. Takže co pak tady ještě potřebujeme otevřít, takže tady ještě. Pro vás. Hele, co to je vole, se nedá vzít? Cože? Hřebíky.
A nic. Dobrý. Tady taky nic není. Tady to ne. Tady by to mohlo být vlastně. Jade, no luck with any Antizin. Looks like we'll have to talk about that other option. I still have Classroom C to search, though. The basement's pretty big. Find the key. I'll meet you down there. Ten už jsem našel. Ten je tady, vole. Tam se dostanu jak asi, vole, kurva. Kudy se tam mám dostat, vole? Jako sorry, ale mohla mít kudy, vole. Tady strážky otevří. Alkohol. No vole, to je tam tudy, ale... Jako... Já nemám šajna, jak se tam dostat? Hej, ale... Tak tohle... Tady byly ty klády, to si pamatuju moc dobře. Co to? Tady někdo dostane přes prdel. A nebudu to já. Kudy jsem šel? Nebo... Wow, brácho. Se uklidní. Uklidní se. Wow. Dobře. Ty se uklidní už tuple. Ty vole. Já v prdel. No jasně, vole. Počkej, jak jsem dostat dolů? Ale pole. Zase klidně. Já se přibejchaný, kurva, počkej. Ty vole. Ty vole. Kajtane, furt jsem bude víc. Máte, vole, i když už bych neměl kejta. Dobrý, Give me a hand here, would you? Yeah, sure. God, Crane, you're such an oaf. Why don't you just stick your head out the door and shout, "Here we are, come get us"? Hey, sometimes there's nothing wrong with a direct approach. Holy shit. That's plastic explosives, right? All right, listen, you take this stuff and get back to the tower. I'll deal with these assholes. Don't be ridiculous, we'll fight them together. And risk letting them keep this much ordnance? No, just go. I got this. Meet me back at the tower. Promise me you won't let Rahim near that hive. What? Yeah, of course, I promise. Just go!
Ach, to si až prdel. Kriketová válka. Jdeme zase. Oh yeah! Pojď sem! Aha. Asi... Kurva! Moc blízko! No. Popravdě, abych byl upřímný, nečekal jsem, že až na takovou dálku došáhnu. Nečekal jsem, že to bude takový rádius. Vole! A jak to, že ještě žiju tím pádem? Jo! Vole, pojď to... Pojď to... Přežijeme nebo ne? Tak. Asi to ale ještě prohledám tady trochu. Tam otevírat nebudu, tam někoho slyším. Opustit školu, dobře, jak já opustím školu. Shit, Jade and I went looking for Antizin and found explosives instead. Now we need to get the hell out of here before Tahir comes back. To si až prdel, ona je noc. Vole, že já vždycky dostanu zrovna to štěstí, ty vole, když je noc, jo? You said we needed to talk about other options if we didn't find any Antizin. And we will, but right now let's deal with these explosives, okay? Okay, listen. I'll give the explosives to Saeed and you talk to Rahim. Make sure he stays away from that hive. Will do, don't worry. Don't worry? Right. Ty vole, ještě že začala zrovna ty vole, že začal zrovna den, ty vole. Pojď sem, pojď sem! Pojď sem, vole! Ty vole, hej fakt, jestli mi někdo řekne, že jsem špatnej, ten co prostě dělal lockpickingy, tak ty vole. Tak ten kecá, protože dosáhl na první pokus. A nebo mám taky ultra štěstí, já bych řekl, že dobře. Ten improvizovaný granát by jsem ještě hodil párkrát. Ne, jako bylo by lepší, by jsem to měl víckrát, ne, jenom jednou. Fuj. Je tady někdo? Já se zkusím podívat, jestli už bude prodávat náboje. Ne, prodává hvězdici. Když koupím všechny, tak dobrý. On nemá to. Nepotřebuji tady tohle, lepší by bylo, počkej, no, to je docela drahý na to, že to je takhle špatný. Plán továrně vyráběna pijavice. Aha. Přidá efekt krvácení k jakékoliv zbraní pro boj zblízka. Dobrá, zkusím. První věc, kterou jsem si koupil, myslím. To pak vyzkouším, jak to teda funguje. Snad to bude fungovat dobře. Jade called me. She's taking the explosives to Saeed. She wanted me to talk to Rahim about the volatile hive and how she wants him to stay the hell away from it. Aha, no.
Mě zajímá, co po mně chce. Počkej, ale mě zajímá, po jakém hnízdě. Jako já předpokládám, že to je něco jako právě tam to hnízdo těch sviní červených, velkých. Crane, Saeed told me about the explosives you guys found. How perfect is that? Jade gave them to him. Saeed used to be on a bomb squad, so he knows about that stuff. Yeah, kid. That was a lucky find. Would've been better to turn up some antizin, though. My buddy Omar is making sure Saeed's putting good timers on those things. We have to be able to get our asses out of there before they blow. Whoa, we? There's no we in this. I mean, yeah, that nest needs to go, and now it's possible, but if it gets done, I'm doing it on my own. But it's my plan. And I will execute it perfectly, I promise. But... ah, shit. There's no use arguing with you, is there? Fine. I'll contact you as soon as Saeed's finished with the charges. Raheem, do we have a deal? I guess. Do we have a deal? Yes. We have a deal. Okay, one more thing. I keep seeing this bizarre kind of infected. Is Dr. Zera out at his trailer? I'd like to talk to him about it. Nah, he's down in sick bay visiting Dr. Lena. Thanks, kid. I'll see you soon. Ty vole, on je uražený, že chci, aby on to normálně přežil. Počkej, ty vole, kde je až? On je tady, ne? Jo. Hey, Doc, you got a minute? Oh, it's, Kane. Yes. How can I help you? Hey, Crane. Remember when I told you about that weird infected I saw? You know, the one who took one look at me and hauled ass away? Yeah, well, I just saw another one, and it did the same thing. I believe I have heard your colleagues talk about those creatures. Bolters, they call them. Apparently, they favor certain areas of town over others, but only appear at night. I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh. You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize. But if these creatures favor areas where I left my experimental bait, well, let's not get ahead of ourselves. Please do obtain a sample, but it has to be fresh. So you have to get it back to me quickly. Okay, and where exactly do I find these things? I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them. Dobrý. Já nevím, co je provianťák, ale to je jedno. To zjistím hnedka. A očividně to jsou sprinteři. Jako, jo, běhal docela rychle, nebo utekl docela rychle. Zera asked me to bring him a sample from that bolter I saw in front of the school. He said they'd been spotted in specific areas of the city, so I should focus my search in those places. He also said I needed to get that sample back to him while it was still fresh. So I gotta move. There's a lot to be done around the tower. I hope you find some time to... What can I do for you? Doc Zera says you know where I should look for these, bolters. Super fast infected, covered in big green blisters. Oh, yeah. I can point you in the right direction. Here, and here. Though you ask me, if trouble don't come looking for you, no reason to go looking for trouble. Words to live by, thanks. Ty vole, možná by jsem si taky hodně mohl brát ty věci, já úplně na to zapomínám. Takže co teď? Jo. Třeba jo, je ráno, dobrý. Crane, you there? Čekej, jo. Hey, what's up, Spike? Just FYI, if you need me, I'll be at the ferry station helping Morgan prep the barge. Takže... tady někde. Dobře, tam taky, tak... On je tady se taky objevuje, takže dobře, tady budu. Tam ho budu hledat.
BOOM! Ty vole, jsem vyskočil. Jo, dobrý. Myslím, že už to nevyskočím tohle. Ty vole, jak? Vole, já ani nedělám takový hluk. Vole, a jak nemůže, jak to, že třeba neví, že třeba, jak neví, že to třeba není jeho nějaký, nevím, další tady ten nebo nevím. Jestli tady tohle sklonuje. Dobrý, výborný. A počkej, to je tady, kde se tady někde vyskytuje. Si vole, on mě nenechá bejt, hej. Si co tam děláte, vole? To by nevadí vlastně, jo? Ne? Vole, ale... To se klid, ty vole. A ty vole... Se pakuj. Dám dovednosti. Vole, začal být jaký fakt nemocný. Zlepší ve volném běhu, budeš moct běžet, déle, šplat svižní, získá dobrý, tak to chci. Dál, síla. Tohle. Koukaj, jak teda můžu utíkat rychleji. Ty vole. Tak klíč. Tady nic není. A z druhé strany to taky nejde. Co to? Jo. Ale vole. Já už jdu pryč od toho. Co tady neobjevuje, on tady není. Teď jsem přesně ve prostředku, to nejde. Jak to tady aspoň prohlídnu, vole. No jasně, že už o mě ví. Neví o mě. Ale to se rychle změní. Pojď sem. Tady, když je do toho nalákám, hej, to z toho průmí věcí.